Davide, byl ten zimní přestup do Slavie nejlepším krokem, který jste mohli udělat? Ano, řekl bych, že jo, byl to určitě nejlepší krok, který jsem mohl udělat, protože jakoby víceméně ze třetí ligy jsem se dostal vlastně až na vrchol a vyhráli jsme titul a to je to hlavní. Právě na podzim jste hrál hlavně třetí ligu, do Slavie jste přecházel s tím, že se budete rozkoukávat, ale vy jste dostal spoustu času na hřišti. Byl jste z toho sám zaskočený, kolik bylo těch minut? Tak jako zaskočený úplně ne, já hlavně jsem vděčný trenerovi, že mi tu šanci dal a jsem se vždycky snažil odvést co nejlepší výkon na hřišti. Kdo vám po příchodu nejvíc pomohl v té aklimatizaci? Asi Lukáš Masopus, se kterým vlastně sedím hnedka vedle, tak asi Lukáš Masopus. Jste vlastně po zisku titulu toho Ofiko po zápase s Plzní musel ještě na maturitu. Co bylo náročnější? No upřímně, já bych řekl, že spíš ten zápas s Plzní, protože ta maturita přeci jenom jako bylo to těžký, ale něco jsem naštěstí věděl, takže spíš ten zápas s tou Plzní. Právě po oslavách z Plzní jsem viděl, že jste velice solidní tanečník, protančíte dneska nějaké střevíce? Já to nevím, to je ještě brzo a uvidíme. Budete hodně slavit, budete hodně oslavovat? No ani moc zase tak ne, hlavně ve zdraví, aby to bylo hlavně ve zdraví. A kdo si myslíte, že to potáhne ty oslavy? Jo, tak to ještě nevím, na to jsem tady ještě moc krátce. To ještě vám nedokážu říct. Díky, a my se to zjistíme. Díky, mějte se, naschle.